Krásný den, milí diváci. Já jsem s radostí téměř po roce pozvala Mílu Lukášovou. Ahoj, Mílo. Ahoj. Vždycky máme takový dva roky intervaly a tentokrát jsem to trochu urychlila. Přišlo to dřív. Přišlo to dřív. Přišla mi informace, že tě mám pozvat dřív. Jo, jo, tak moc děkuju a jsem taky vděčná, že jsem tady. Ty nám po každý máš co říct. A už máš teď přichystaná témata, viď? No pár, něco vyplynulo i za ten rok. Se urodilo. A co tak jako cítíš, že teď je nejsilnější téma? Nebo co je nejžádanější téma? Tak úplný evergreen je vždycky sebehodnota, sebeláska. To je jasný, to se lidem vrací ve vlnách, protože, jak já říkám, člověk je víceúrovňová bytost. Takže zpracuje se to na jedné úrovni. Vypadá to, že je to hotový, počas se zjistíme, není to hotový, musí se do další úrovně a hlouběji a hlouběji. A je to vlastně zároveň moc hezký, protože je to proces na celý život. A musím říct, že já si ho teda nesmírně užívám, čím dál lepší je to. A to téma, který vidím v poslední době, tak samozřejmě se týká toho, co jsme tady všichni prožili, že přišla taková doba, kterou, nebo takové okolnosti se objevily, které nikdo nečekal. A prověřilo to charaktery úplně všech. Zamotalo nám to hodnoty v životě, donutilo nás to spoustu věcí změnit třeba. A si vlastně se odhalilo i spoustu různých dalších věcí, které bychom v těch procesech normálně neviděli. Jo. Takový to, ty naše staré přesvědčení, kulturní záležitosti, které přebíráme po generace, věci prostě vyplavaly na povrch. Já říkám, každá krize vždycky vynese. Ono to vypadá na začátku tak hrůzostrašně, že se jako zhroutějí ty staré jistoty a ty struktury a je chaos a říkám, zvíří se prach. A on si potom začne nějak sedat a my začneme koukat, že věci jsou trošku možná jinak a že můžeme něco měnit. Tak to je velká příležitost těch krizí a to se samozřejmě teď děje, takováhle, dá se říct, že celosvětová krize tady probíhá, už tak bych řekla, je tam takový spíš ten výdech před novým nádechem. A já opravdu ty krize považuji za tu příležitost ke zmlazovacímu řezu. Takže všichni jsme měli příležitost si tam na tom něco uvědomit, něco třeba přenastavit a otevřít se budoucnosti. Já říkám, jo, že mnoho lidí by to nedokázalo jen tak z vlastní vůle nebo z vlastní tvořivý nějaký síly vevnitř, ale když nakonec jim nic nezbývá jiného, tak musí. Takže Mílo, prosím tě, jak u tebe vypadá zmazovací řez? Vlastně už probíhá velice jemně. Jako u mě osobně musím říct, jo, že zmlazovací řezy jsou něžný. Proti tomu jsem měla docela náročné dětství a z něj teda čerpám a velmi mě utužilo. Ale ten zmlazovací řez třeba konkrétně teď proběh tak, že jsem se po 35 letech stala občankou naší malé vesničky. Ukončila jsem občanství v Praze, vyklidila jsem svůj byt, který jsem tam měla od vysoké školy, pronajatej. A vlastně, když jsem v té jedné dodávce měla nastrkanou většinu své minulosti, 35 let života, tak jsem si uvědomila, že to je takový hrozně fajn zmlazovací řez, protože to bylo laskavý. Já jsem měla dost času si to uvědomit, že nebylo to násilí, jo, nebylo to nějaký náhlý rozhodnutí. Já jsem se pomalinku přesouvala na ten venkov a tam je mi fakt daleko líp. A už jsem nechtěla zažívat ty stresy v Praze a hlavně stresy v dopravě. To mě teda stresuje hodně někde, kde se blížíš ku Praze a říkáš si, tak jak dlouho tam budu v té zácpě dneska stát hodinu. Teď tam jíš ty kamiony, to mi taky úplně nedělá dobře. Ano. A tak prostě a jsem si řekla, že už to... A přijedu na kraj Prahy a stejně nevím, kolik hodin se budu probíjet domů na Vinohrady. Ale dáš místo na zaparkování. A pak samozřejmě zvažuješ o těchto věcech, přemýšlíš o těch věcech. A já si opravdu uvědomuji, že život je vzácný dar a já už nechci trávit ho tak, jak je mi nepříjemně. A tak všechny ty věci, jsem za to moc vděčná, už probíhají vlastně velmi laskavě. Takže i takováhle změna, třeba, že opouštíš 35 let z historie, krásný byteček s terasou, úplně sen americký, já říkám, utržený ze řetězů trošičku, tak vlastně mě to nebylo vůbec líto.
Dokonce paní domácí řekla, tady po tom výhledu se vám, milenko, bude stýskat. A já v duchu vím, že nebude. Já umím odcházet, umím poděkovat a říkám, víte, já žehnám tomu, kdo bude po mně v tom bytě, ať je tady taky šťastný. A třeba šťastnější, než jsem já byla, protože jsem tam prožila i těžký fáze svého života. A tak já se prostě raduju z toho, že to, kam odcházím, jdu do lepšího. Mm-hmm. Čili ten řez, jestli jsem to správně pochopila, tím myslíš odpojení se od starých věcí. Tak, je to... Starých zažitých věcí. Je to, ano. Já vždycky říkám, jsem tak trochu ovocnář, že máme obrovskou tu zahradu, tak my občas děláme, protože ty stromy jsou tak uspůsobený, nejsou to starý stromy, které se nikdy nemusí ošetřovat, ale čas od času je dobrý udělat zmlazovací řez. Chvíli to vypadá, že jsme tomu stromu strašně ublížili, protože se musí někdy dělat poměrně radikální. Jo. A on chvíli, ten strom dokonce vypadá hůř, nebo třeba, že skoro jsme ho zabili. Jenže za 2 roky je v plný síle. Prostě se udělá ta malá smrt a přijde to obrovský znovuzrození. A tohle je vlastně příležitost takovýhle krizí, že má smysl nebát se, když už to jiné, samozřejmě, že člověk nemá smysl, aby pořád před vším utíkal jenom, jo, a za sebou zanechával rozpadliny a nedokončoval věci a tak, ale když už jsou ty signály jednoznačný a nejsme úplně tupí prostě, že je ignorujeme do nekonečna, tak začneme jasně vnímat v jednu chvíli, že je to příležitost. Že bychom měli se nebát udělat tu změnu, ale jsme tak nastavený přirozeně, biologicky, k nějakému přežívání, kontrole nad životem a je to logický, že se bojíme změn. A moc se bojíme opouštět dokonce i to, co nám už léta nevyhovuje. Takže lpíme na těch starých věcech a tak. Ano, ano. No já bych řekla, že poslední rok to bylo hodně řezu. Já myslím, že, lidí, že se řezalo hodně. Ano, ano. A nejenom rok, už to trvá určitě tak pár let, že jo? Ale teď to zintenzivnilo. Ano, ano, takže přesně je jasný. Tak. Ale mnoho lidí to udělalo. Já pořád slyším, jak lidi kupují na venkově domy a opouštějí třeba Prahu. Já si vážně uvědomuju, že toho mýho životního času je škoda na to sedět ho v zácpě na dálnici. Že dobře, tak já si tam můžu pouštět meditační muziku a já se tam úplně jako nenudím, ale uvědomuji si, že lepší je pro mě sedět na zápraží a poslouchat ptáky. Mm-hmm. A hlavně my už jsme ve věku, kdy vlastně už nepotřebujeme to velké město v nějaký vlastní to si taky uvědomuji, evoluci, v práci a tak dále. Že? Když nám bylo 10, 20, 30, tak 40, 50, tak to město pro nás bylo v něčem nesmírně důležitým pro život. Jo. Takže ono je to i o životní etapě. Určitě. Těžko to vysvětlíme 20-letýmu člověkovi. Jo, ale a já vážně poslouchat ptáky. Odcházím s takovým jako hezkým pocitem, že já jsem si to užila. Tak. Víš, já ničeho nelitu, říkám, byla to krásná etapa, ale já už jsem si to užila, už to klidně nechám, ten prostor někomu dalšímu, kdo ho potřebuje. Určitě. A já si pro sebe vyberu laskavější prostor. Ano, prostě. Ano. Takže tak to je. Hodnější. Čili my jsme zase u těch řezů, kterýma jsme procházeli celý rok. To všechno v podstatě směřuje k jednomu a tomu samému tématu, a sice dostat se sám k sobě. Odhodit všechny ty staré vzorce, to přebytečný, a dostat se sám k sobě. A to je v podstatě tvoje častý téma na tvých seminářích a tvých terapiích. Nějaký ten někoho, proces sebepoznání. Pro někoho to je nesmírně těžký, viď? Když má těch nánosů hodně, jo. A pro někoho zase luskneš prstem a je zase v tom svým sebevědomí. No, ono to je hodně relativní. Ano. Já to pozoruju už, u některých lidí vlastně vedu jejich procesy hodně let, jo, už určitě přes 20 třeba, takže jsem zažila třeba některý úplný mláďátka, pak nějakou zralost jejich, že a teď si procházeli taky nějakýma zmlazovacíma řezama v životě a tak. A uvědomuju si, že opravdu takovej dobrý proces sebepoznání je zárukou toho, že si nenaběhneš do zbytečného utrpení v budoucnosti.
protože právě jak objevuješ svoje nastavení, tak vlastně my jsme vážně jaký robotci biologický, který jsou naprogramovaný. A tam máme v sobě tolik programů, který se na začátku jevily jako život ochraňující. Všechno to jsou většinou takový obranný mechanismy nějaký, ale po čase, když to dobře sleduješ, kam tě vedou tyhle programy, tak se může stát, že tě taky vedou do velmi složitých situací v životě. A dokonce, že si nabíháš třeba do zbytečného utrpení. Jo. Někdy ty programy vypadají tak ušlechtile. Třeba program pomáhá druhým. A další takovýhle, já říkám, ezoterický evergreeny. Jo, tak řeknu ten o tom pomáhání, ten vlastně příklad, protože ten jsem si říkala, že je fajn, aby jsme se na takovou věcí zamysleli. Samozřejmě vždycky záleží na okolnostech, vždycky záleží na tom, aby si člověk nacítil, jak to mám právě teď já, jak ty věci platí pro mě, protože my žijeme ve světě duality a tady dokonce jedna věc může znamenat peklo i nebe. Jo. Čili je ještě důležitý, aby jsme u toho zůstali, já říkám, nohama na zemi. A trochu mě děsí představa, nebo to, co se teď právě objevilo, nechtěně možná, mezi ezoterickýma hledačema, kolik lidí žije v iluzích. Kolik lidí si namlouvá neuvěřitelné blbosti, asi protože neunesou pravdu. Tak vždycky já říkám, klidně mi tu pravdu ukažte. Může být i krutá. Já radši tohle, ano, než abych si něco namlouvala, ano, abych tady ztrácela čas v nějakých přesvědčeních a představách, které se nakonec ukážou jako hluboký iluze. Možná to bude cenná zkušenost pro moji duši, ale raději bych tu pravdu, když by to šlo, já ji vážně unesu. Já se s ní nějak poperu, já ji nějak přežvejkám pro sebe a raději tu pravdu. A jedna z těch věcí právě, když jsme pátrali s těma mýma žákama, protože já vedu výcviky těch regresních terapeutů, tak vlastně ty regrese pokračují od těch traumat z tohohle života do traumat minulých, pak následně začneme vidět z nadhledu vývoj celý té duše a vidíme, že těch příběhů, že to nějak spolu souvisí, někam to vede, něco se na tom ta duše naučila a že vlastně ty regrese můžou vést až k tomu, že se dostáváme na úrovně duší, kde si můžeme pohovořit s nějakýma moudrýma bytostma, který mají docela přehled. A taky hezký humor. A když vlastně děláme ty výcviky pokročilý, tak už máme i možnost se tam ptát na takové obecnější věci. A jedna z těch účastnic si napsala seznam, až bude před duchovní radou nahoře, až ji tam dovede ten její terapeut, takže má pár dotazů. A prakticky jako nějaký dotazy taky tam byly uchopený, že jako jak mám pomáhat svojej starej mame a ta je nemocná a tak Slovenky. A pak tam bylo, a jak mám pomáhat svému jako bratrovi, ten má dluhy nebo něco prostě. A jak mám pomáhat svýmu synovi tomu a synovi tomuhle. Prostě taková klasika. My všichni chceme být, dělat pro to okolí to nejlepší a pomáhat a zachraňovat a vylepšovat jim tu existenci a tak. Takže měla pěkný seznam na téma, jak mám pomáhat. A takže po nějaké cestě vnitřní se dopracovali až před duchovní radu. A ten vždycky je tam někdo, kdo jako mluví, takový mluvčí té duchovní rady. A ten mluvčí té duchovní rady říká, oni se hezky zeptají, můžeme položit nějaké otázky? Protože oni nejdřív řeknou to svoje, ukážou nám to, co nám chtějí ukázat, a jsme pochopili nějaké souvislosti. A vlastně potom je čas chvilku, kdy my se jako přihlásíme jako první, že prosím vás, já bych tady nějaký dotaz, mě zajímá. A tak on řekne, dobře, ptej se. A četli první otázka číslo 1, jak mám pomoct starý mamě toto. A ještě než to dořekli, tak ten mluvčí říká, další otázky nemusíš pokládat. My ti odpovíme velmi stručně a jednoduše. Nepomáhat. A ona tak jako, no, to nejde. Jak to, jak nepomáhat? Musíme si tady pomáhat a tak. A oni vážně řekli jako velice jednoduchou definici a řekli, nikdy nedávejte nevyžádaný pomoci. Nepáchejte ty pomoci, protože vy nevíte, co je zatím. A bylo tam řečeno, vlastně to můžete lehce rozpoznat,
že nikdy nepomáhejte z pozice oběti. Jakmile vás to hodí do oběti, to znamená, vyčerpáváte se u toho, přetěžujete, ubližujete sami sobě, popíráte ten základní princip, miluj sám sebe. Jak to, že tam tomu chcete pomoct a tady toho ničíte? To je přece zvláštní, že jo? Takhle nastavený je to divně. A my chápeme ten princip, kde se to trochu nastavovalo tradice. To si ale nikdo neuvědomí, to si řekla nesmírně velkou moudrost. My pomáháme jednomu a toho ničíme. No, sami a tohle ničíme. Je lehký pravidlo vlastně, oni řekli. A co si lidi vůbec neuvědomí? Oni řekli, jediný, jak má smysl pomáhat, pomáhají z lásky, nikdy z oběti. Mm-hmm. A často ta pomoc je vlastně vnitřně motivovaná v nás pocitem viny. Když to rozkrýváš, co je za tím, kam tě to vede, proč se u toho ničíš, proč neumíš říkat ne, já už nemůžu, tak zjistíš, protože je mi to blbý. A proč je ti to blbý? No hledej dál, no protože takhle se to má, jako a kde to tam je? No zkoumej, co je za tím, až se někde najdeš. Většinou, že si někde něco úplně zneužil moc a vlastně tehdy se ti to celý převrátilo do podvědomí oběti, to znamená, já tady teď budu sekat latinu, budu se obětovat, budu ten hodnej pomáhat druhým zachraňovat, abych si to tak jako trochu vylepšil, ten kádrovej profil duše. No a tak vlastně se jako zaplatil dluhy tohle je jich tak. A já neříkám, že to není správný, protože se ukazuje, že to karmické vyrovnání jsme si sem přišli dokončit skoro všichni. Přesně rozhodně. Tak. Většina těch, kteří se tu pídí po nějakým sebepoznání. Jo? A takže je v pořádku, že jsme přišli jako pomáhači. Dokonce je v pořádku, že jsme u toho občas museli trpět, jako, protože to utrpení zase v tobě třeba probouzí nějaký kvality soucitu a empatie vůči těm druhým trpícím. Protože vážně jinak je někdy smutný pohled na to, když někdo neodhadne něčí schopnosti a říká, podívej se na tohodle joudu, proč on tady takhle fňuká, já si v duchu říkám, a chodíš v jeho botách, cítíš, kde ho to bolí, tak nebyla bych tak rychlá v tom úsudku, jako každej tady bojujeme o život, každej tady trpíme a chceme být milovaný. Každý to známe někde, jo? I když navenek možná to pěkně maskujeme různě. Že jo? Čili z jejich pohledu nikdy nepomáhat, nebo z pohledu té vyšší moudrosti, nikdy nepomáhejme v roli oběti. Pravděpodobně si tady zaděláváme zase karmicky na to, aby nám to někdo musel jednou zase oplácet třeba. A mnohokrát se ukazuje, že tam, kde jsme si vyvzdorovali pro někoho nějakou výhodu, tak čas ukáže, že to nebylo dobře. Mám mnoho lidí, kteří říkají, neměl jsem to chtít mílo. Neměl jsem se za to modlit, aby se tohle změnilo, ten osud. Jo? A já říkám, je to logické, protože máme velkou zkušenost tady v té dualitě, že prostě si tady musíme chránit ten svůj život a přestaneme důvěřovat, že ty věci jdou správným směrem a že na Boha se můžeme vždycky spolehnout. A že vlastně, když ty věci necháme správně plynout, že jdou dobře. Protože někdy to vypadá, že ne. Takže to je, já to chápu, proč máme ty tendence třeba někdy se chovat nerozumně vůči sobě. Teď jsem zažila jeden nesmírně zajímavý případ, kdy tatínek umíral a dcery, měl tři dcery, nechtěli ho pustit, protože prostě je to bolelo. Tak se snažili mu ten život co nejdýl prodloužit, prostě extra lékařská péče, ale měli ho doma, já nevím co všechno. A pak se stalo to, že vlastně oni s tím měli velkou práci, protože to tělo vlastně opravdu odcházelo, dlouho odcházelo. A on trpěl, protože ho to tělo bolelo. A pak najednou si uvědomili, že co mu dělají. A co sobě dělají, protože všichni tři byli vyřízený, protože prostě péče to o to tělo je. Byla non-stop. Jo, jo tak si říkali, někdy udělali jsme něco osudu. Špatně, ano. Protože se nebyli ochotní přijmout tu bolest takhle rychle. My jsme to jenom natáhli a stejně to nikomu nepomohlo. Tu ztrátu, myslím. To je taková, taky bych řekla, to se děje často, běžná věc. Že jo? Já tomu rozumím, že cítíme nějaké lpění, jsou tam ty vazby, že jo? Chceme všichni uspět, takže i chceme uspět v tom, že jsme dobrý a že jsme správní ochránci třeba těch blízkých lidí. A někdy je to takhle relativní, ta pomoc. No? Že a nebo nedokážeme prostě pustit toho agony. Člověka, viď? No, je to tak.
Na svobodu svým způsobem. Jeho by to určitě osvobodilo. Hmm. Ale někdy je to tak kuriozní, mě třeba teď zrovna tak nějak trošičku odchází tatínek, že on už vlastně je na hraně života a smrti, ale a já už mu to dávno dovoluju, já říkám. Ale tam je, s tím srovnala. Tam, no jasně, já vlastně vyprovázím umírající už docela dlouho a já vím, když ty věci pokračují dobře, že není čeho se bát a že pro duši je to neskutečná úleva opustit tady ten pozemský úděl a ten zápas o život. Jo. To je neskutečný stres vlastně. Ty se narodíš, tvůj mozek, tam se spustí program přežití a ty seš permanentně ve stresu. Protože tenhle svět je trošku nebezpečný, co si budeme povídat. Jo. Takže tady hrozí různý ohrožení přežití. A my na to neustále reagujeme nějakým způsobem. Chceme mít věci pod kontrolou, že jo, a tak. Takže vytváří se jako hodně tenzí a vážně tu existenci tady na zemi ty duše často na začátku, když se sem sestupujou kolem početí nebo potom prenatal, tak vlastně cítí jako odchod do šílený tíhy. A že je to tady prostě najednou nějaký strašně těžký a bolestný a temný a omezující a tak. A samozřejmě odchod je vypuštění ptáka z klece ve skutečnosti pro tu duši. Určitě. Jo? Takže když to vidíš z tohohle pohledu, tak je to vlastně jako dar. A často taky lidi, kteří provázejí moudře ty umírající, jak říkají, já s nima kousek cesty jdu a sdílím tu jejich extázi, to je něco nádherného. To je největší radost, kterou můžeš prožít. Jo? Ale uznávám, že ne všechny konce vypadají takhle idylicky. Jo? No a můj tatínek je trošku živočich. Takže ač jeho duši už dávám svobodu a tak, tak jeho tělo tady stále běží. Já říkám, už nemůže běhat a je hodně jako prostě nefunkční to tělo. Nicméně to tělo stále chce žít. A já říkám, a to je fajn. Já to respektuju, že ta duše si to takhle vybrala. Já s tím nemám problém, on má dobrou péči, nestarám se o něj, teda já jako oběť prostě, která tady se úplně rozkrájí na nudle. Prostě má výbornou péči, je to důstojný, hezký místo, je obklopený opravdu lásky plnýma lidma a tak. Ale trošku už i moji příbuzný blízký říkají, to je takový zvláštní, na co tohle je dobrá existence, Mílo, protože ta vegetační fáze je fakt trošku těžká, jo. A říkáš si, tady takhle leží ten člověk a vážně čeká na smrt. Ty víš, že už se to nějak kvalitativně nezlepší, ta kvalita jeho života, ale prostě on čeká. Je v čekárně. A to prostředí... A dobrovolně? No tak to se tak úplně taky nedá říct, jo. On vlastně nikdy o umírání nemluvil. On je takový hodně materialistický a poživačný, má rád ty dobroty, jako jídílko a tak. Já říkám, je to takový víc zvířátko, je víc animální, jako jo. A já si uvědomuju, že má právo na svoji zkušenost. Takže já ten jeho proces ani neurychluju, ani ho jako nezdržuju, ale té duši přeju svobodu a modlím se každý den, ať má tu nejlepší pomoc, kterou potřebuje a ať to má co nejlaskavější všechno. Mm-hmm. A úplně to přijímám, jsem v tom úplně v míru. A jestli to takhle bude trvat ještě rok, tak je to fakt jeho právo. A jeho volba, víš? A jeho volba, víš? Ale vlastně si uvědomuju, že kdybych já byla v jeho roli, tak bych si přála, aby se moje duše osvobodila. Aby tohle nemusela prožívat, abych tady to tělo na hranici života a smrti ve vegetační nějaký polofázi prostě nemusela s ním být, že ty podmínky nejsou nějaký jásavý, že jo, někde v nemocnici prostě. Ani pro to okolí, že jo. No, tak si říkám, bylo by lepší třeba uprostřed toho běhu na té zahradě si prostě sednout v tom rozáru, opřít se o motiku a odejít z těla. Tak to by byl takový můj sen, ale nechávám to samozřejmě na vyšší moudrosti, jak to vybrali i pro mě a jak já si to vlastně třeba podvědomně nakonec zvolím. Jo. Ale máš pravdu, že někdy ta agonie je hodně smutná a ano, je to určitě učení i pro ty, kteří se na tom podílí, ty opatrovníky, a tak já nic nepopírám. Jo. Ale na druhou stranu si říkám, možná některé věci
tlačíme a kontrolujeme zbytečně moc. Možná, když bychom nechali, trochu víc vnímali, jak ta energie proudí a trošičku důvěřovali tomu, že to jde tím nejlepším možným směrem, i když se to chvíli nejeví, tak to je ta správnější cesta. Já si myslím, že to je to, co, kam nás to teď všechny vede. Mm. Netlačit, nekontrolovat, nelpět, neočekávat, prostě položit se na tu vlnu. Ale je těžký se dostat přesně na tohle, na tuhle vlnu, protože... No ono by to nemělo totiž to být je o tom egu, že jo? O tom protištění toho ega. Nemělo by to ale být zase pasivita, víš? No to ne, to ne, tak jsem to nemyslela. To je ten druhý prostě extrém, kam no to tohle jasně. může víst. No a já říkám, ano, být nabuzený lehce, ano, mít otevřený, přání taky. Tvořivý. Ano. Ale a zároveň, a to je právě těžký tady v té dualitě, ale je to to mistrovství, co my tady máme ano, trochu zvládat. Ano. Jo? Protože ty máš trošku tvořit, jako duše máš ten tvořivý potenciál, přišla si sem něco ovlivňovat trošku, ale zároveň vlastně splývat s proudem, který tady už dávno proudí a ty tady možná jako takovej naivní mravenec se snažíš proti proudu kraulovat a je to teda náročný. Jo. To rozhodně. Bílo, jestli můžeme se na chvilku ještě vrátit té sebelásce. Určitě. To je stejně nejčastější téma snad u všech terapeutů, ať je to v páru nebo prostě u jednotlivců. Máš takový nějaký svý platný pravidlo, když to by někdo přijde a říkne, hele, já se mám asi dost málo ráda. Prosím tě, co mám dělat s tím? Určitě to není tak lehký, jenom říct, hele, to je snadný, děj to. Tak vždycky říkám, první je uvědomit si, kde mám ty programy, jak vznikly, že vlastně mám podvědomí tendence se třeba ničit, jo? Nebo obětovat, nebo něco takového. A pokud si člověk začne rozklíčovávat tyhle souvislosti, většinou se dostaneš do dětství, jo? Protože jasně. To je tak šikovně nastavený, že ta duše umírá na nějaký úrovni v posledním životě. Když to tady zavřeš, tak odcházíš, ale tvůj další start se navazuje na tu kvalitu a úroveň, kterou si tady ukončila. Některé duše se trochu spěčují, že jdou nahoru a říkám, to bylo šílený, já už tam nelezu prostě vůbec. A nahoře tak laskavě jim, jako říkám, a teď si tady odpočiň. A bude ještě jedno kolečko. To je jasný, že asi není dokončený nějaký vývoj, nějaký témata ještě čekají na rozklíčování, takže ještě jako něco bude. No, ale taky některé duše si tam kladou nějaký podmínky. Jo. No a vlastně se dá říci, že to zrození sem na zem je takový zvláštní, vždycky mě to fascinuje, jak se to zařídí, že vlastně v tom našem dětství tak nás většinou potká to, co máme zažít, aby se nastavily ty parametry z toho konce minulého života. Ale někdy ty lekce jsou hodně tvrdý a nemusí to jenom znamenat, že jsi to tam někde podělala. Může to znamenat, vybrala jsem si velkou výzvu. Ano. Jako duše, rozhodla jsem se, já tady dokončím karmický vývoj. A tak prostě bylo řečeno, no, to jsi si teda možná vzala hodně, holčičko, to možná bude náročnější, viď? A někdy i trošičku ty vidím, že tam znejistili ty duchovní rádci, že měli jako v plánu, že by třeba nemusel ten vývoj být tak rychle, jo? Že ještě chviličku a pár životů to tady protočí ještě ta duše a pak to pochopí a tak. Ale někdo je ambiciozní duše, že? A tak si to naloží prostě. Takže to si je jasný. Říkala, vybral jsem si vysokou školu. Takže je jasný, že to bude náročný studium no, ve škole země. A tak vlastně jako můžou ty podmínky toho dětství být třeba hodně těžký nebo dramatický. Ale já říkám, vždycky záleží nejenom na tom, jaký jsou podmínky, ale taky na tom, kdo přišel do těch podmínek. Protože když takovýhle podmínky dostane nevědomá duše, taková jako mi ještě vědomá, která se nechce zas tak moc učit, tak samozřejmě to může jako jí trošku vychýlit a se třeba na chvíli stane takovým hajzlíkem tady a trochu spouštěčem negativní karmy pro to okolí. Aha. Hezky je potrápí malinko. Samozřejmě jednoho dne bude muset být na té druhé straně barikády a zahrát si zase toho, kdo to pocítí, takový důsledky, ale to v tuhle chvíli neřeší se. A pak třeba, když do té těžké situace vstoupí vědomá duše, tak se dá říct, že jí to nezlikviduje, ani jí to neskazí charakter. Jakoby, jo. Naopak, může jí to
znejistit, to je jasný. Ale vlastně naopak by si měla ty kvality rozvinout. Přesto vybrousí se jak ten diamant. A posiluje jí to. Takže ano, přátelé, pokud jste to zrovna vy, kdo jste to měl hodně náročný nebo máte, tak si trošku můžete dodat sebevědomí tím, že si řeknete, jsem asi nějaká vyspělá duše, že jo? Když jsem si to takhle jako... A naložila jsem si to hodně. A naložila, no. Takže ano, záleží na tom trošičku, jestli se chceme učit nebo nechceme. Můžeme tady samozřejmě celou dobu jenom naříkat na osud a kopat do těch okolo, který nám jako ubližujou a hledat ty viníky a říkat si to von. A já vždycky říkám, až budeš před tou nebeskou bránou, víš, tak ti jako řeknou, tak co tam dole, jaký to bylo? A já říkám, určitě neuspějete, obhajobou to voni. Že mi říká, a tak miláčku, to ještě asi jsme něco nepochopili. No, takže takhle. No a teda k té sebelásce, máš nějaký svůj jako svý pravidlo, jak ty lidi jako co nejrychleji, nebo jak jim pomůžeš na tu cestu sebelásky? Jak říkám, je to téma nejenom jednorázovka, že člověk si to někde prožije, pochopí, je to hezký, když se mu stane, že má i zážitek, že prostě najednou wow, otevře se ti to srdce, je to krásný, ale je potřeba tam většinou víc věcí vyléčit. Jo. Na té úrovni lidský je potřeba podívat se na to, jak se nastavovala naše sebeláska, to se dělo většinou v dětství, pokud nebyly dobře nastavené ty podmínky toho našeho přijetí tady, pokud jsme potkali nějaký traumatický situace a ty nás znejistily velice, tak všechno tohle způsobilo to, že jsme museli vyrobit nějaký vnitřní obranné strategie. A tyhle strategie nejsou vlastně dlouhodobě udržitelné a nejsou v pořádku je mít. Takže při tom procesu, jak to zkoumáme, tak se tam, ta regrese má vlastně velkou výhodu. Ona tě zavede na místo činu. Přesně. Já říkám, jo. Ano. Čili jednoznačně se dá najít v dětství ta situace, tahle je ta situace, kde jsem si pomyslela tohle a od té doby se mi změnil třeba život, jo. A tím pádem tam můžeme pracovat, my to hodně léčíme potom tyhle zranění přes tak práci s vnitřním dítětem, kde se to krásně dá doléčit, napravit a vlastně léčíš si to sám sobě, což je nejcennější. Není to žádný pan terapeut, co nad tebou udělá čáry, máry, odblokuje tě, ale pokud se v tobě vážně něco, nesepne a ty to nezažiješ na všech úrovních, že máš tu změnu ve svých rukách a že už teď seš tam, tak vlastně se to zase pak se trvačností často vrací. Jo. Čili je potřeba podívat se na ty zranění, na tyhle nastavení, na ty přesvědčení hluboký o sobě. Netušíš často, že je tam máš. Jo. A vlastně tím pádem, když se tohle zpracuje a zjistí se, že už ti to neslouží, můžeš to přeprogramovat, můžeš se toho jako vzdát, můžeš udělat novou dohodu s Bohem. Třeba to je nejčastěji, že když jdeme hodně do hloubky, tak se ukazuje, že ta základní sebehodnota, sebeláska je zkoušená už mnoho životů. A vlastně, že ta duše, vždycky, když sem přijde, tak tuhle lekci dostane v nějaký podobě. A často se ukazuje, když hledáme, kde se teda něco stalo, proč to takhle máme, tak ono to patří k těm vývojovým lekcím duše a vlastně se často ukazuje, že na té pozemské úrovni máme nějaký záznamy, nějaký ty minulý životy, kde jsme se takzvaně jako zpronevěřili sobě a Bohu. Často jsme proto měli velký důvod, byly to velký dramata, co nás potkali. Jo. Bylo to pro nás neřešitelný dilema, třeba do kterého jsme se dostali. A tehdy jsme zanevřeli na Boha a potažmo i na sebe. A vlastně od té doby jsme tak trošku v roli trestající se oběti. Ano. A chceme být ty hodný. Ano, jo? Já tomu říkám zrada páchaná na sobě. Ano. A tady jsem si taky zase jako... Obvykle už připravila jednu kazuistiku, požádala jsem jednu dlouhodobou klientku, protože jsme dělali spolu nějakou práci, že bych zase něco málo ocitovala z její práce. Samozřejmě je to už klientka, která je otevřená, můžeme do jejího hlubokého podvědomí velice dobře se jí vybavují ty souvislosti a tak. Její téma bylo, že si všimla, že má spoustu sebe poškozujících myšlenek. A ano, takhle zachytíš ty programy. Jo, že když seš vědomá, tak si uvědomuješ, co se v tobě odehrává. Jakou teď mám emoci, jak se teď cítím, třeba
co se odehrává v mojí hlavě, tam běží nějaký rozhovor mých myšlenek a kam mě to táhne, tak jo. Takže ona už je taková, že si vypozorovala, že mívá sebe poškozující myšlenky. A šli jsme hledat, kde to má vlastně jako nějaký kořeny. A ona šla teda na úroveň duší a tam se jako ptala na to, jak to je a jestli to má v sobě každý. A oni řekli, že vlastně tohle je její jako konkrétní cesta, ale je to hodně podobné, co mají i jiný lidi, ale že u ní je nějaký důvod konkrétní, proč ty její sebepoškozující myšlenky tam jsou. A takže vlastně jsme chtěli znát tu příčinu. A ona jí to říká, jsem tady vlastně v nějaké sféře, kde se shromažďují nešťastné duše, které nemůžou odejít do světla, nejsou svobodný. Já jsem se do toho nechala vtáhnout, protože já je moc lituju, ty duše. Ozývá se ale důrazně. Každý má svoji cestu. Nemůžeš je spasit teď všechny. Jsem teď z toho ale zmatená. Myslela jsem si, že když k někomu nešťastnému přijdeš a ukážeš mu jenom světlo a dodáš mu naději, tak ho zachráníš. Ale on se nemůže vést na tvých zádech. Mně se zdálo, že v tom ale nemůžu ty chudáky nechat. Cítím silný provinilý pocit. Tak já jí říkám, podívej se, kde jsi přišla k tomuto nastavení, k tomu provinilému pocitu. A říká, jsem nějaká sestřička, je to tam moc špatný, první světová válka, taháme zraněné ze zákopu, už ale nemůžu. Jsem úplně vyčerpaná a někdo tady na mě křičí, že já si nemám na co stěžovat. Tady ty chudáci jsou na tom daleko hůř a já cítím nesmyslnost téhle války. A zároveň soucit s těma vojákama tady. Oni to taky ale nechtěli, museli nás ale bránit, chci jim pomáhat, ale celý ten princip je špatný, pokud se lidi nepoučí, pár mocných bojuje o nějaké svoje území. Pozastavuju se nad válkama obecně a vidím, že to nemá snadné řešení. Těžknou mi strašně nohy, velice často pracujeme vlastně na nějakém tématu a to se promítá do somatik v těle. Takže velice často tam probíhají i na energetickém systému nějaký projevy. A vlastně jako velice často jsou tam silný somatický nějaký věci. Přijde mi to tak nesmyslné. Měli bychom se asi už poučit z těch předešlých událostí. A tady si vždycky jako uvědomím, jak to lidstvo je nepoučitelný. Jak my žijeme v úžasné době, kdy máme přístup k tolika informacím. My víme, jak se žilo, v jaký době, že tady byli nějaký pravěký lidi a kde si, co si, jako Egypt. No. A pořád děláme stejné chyby, pořád se točíme v kruhu. A taky vlastně si vždycky říkám, to je taková škoda, že to lidstvo je takhle naprogramovaný a přestože tolik lidí na sobě pracuje a hledá tu pravdu a to moudro, tak vlastně pořád jsme chyceni v těch různých iluzích. A jedna z těch iluzí je vlastně, že nikdy ti nedojde, nebo mně už to teda došlo, doufám, že i tobě a i ostatním třeba divákům, že je fajn dojít do bodu, kdy si řekneš, děkuju pěkně, mě to takhle stačí. Já už se nemusím honit za dalším. Přesně. Protože jsme nenasytný prostě zvířátka. A kdy budeme mít dost? Až budeme mít těch baráků 5, 6, 7? Znám takový lidi. Pořád to pro ně nekončí. A jak zní ta krásná česká věta, že si to sebou do nebe nevezme. To je další Proč my věc, nad tím neuvažujeme, že to tady stejně všechno necháme? Tady právě ještě pokračuje. Jo. Nikdy to totiž neskončí dobře, zneužívání síly. To se vždycky obrátí proti iniciátorům. Ale ani to já sama nechci teď řešit, protože mě to jenom zatěžuje. Nemám proto sama řešení. Každý jednotlivý člověk by musel zvolit pro sebe, ne pro válku. Je to volba všech lidí. Odcházela jsem tehdy z tohohle života se zkušeností, že mě něco semlelo. Nechtěla jsem v tom už být. Základní pocit, já to tady nechci. A hrozný odpor, hrozně těžký nohy, velký rozpory v sobě. Zároveň cítím povinnost pomáhat, ale moc v tomhle nechci být. Chuť vlastně utíct z téhle reality, nechci tady bojovat. Já nevím, co je vlastně správně. Je špatný utíkat z něčeho, v čem nechceš být? Velký dilema. Z úrovně duší jsme se na to šli podívat.
takový nadhled se tam podaří vždycky. A ona říká, jsou tady moudré bytosti a říkají, že to oni mě do toho netlačili, abych v tom zůstávala. Vidím, jako by mi někdo tam nakonec rozstřílil tělo. Plazím se, potom bitevním poli otočím se, někdo nade mnou stojí. Taková strašná neúcta k životu. Vy s těma svýma pozemkama. Jako by to ve mně zabilo život. A je mi líto té obrovské krutosti lidí. Moje duše odchází úplně strašně zbytá. Tohle jsem nechtěla, ale snažila jsem se to udělat správně. Ptám se na předchozí plán duše, protože tam je někdy zajímavý, s čím do toho vůbec ta duše nastupovala, co si jako myslela, že tam zažije. A ona říká, šla do toho moje duše s lehkostí, že jdu pomáhat a zachraňovat, ale s tímhle jsem tedy nepočítala, s takovýmhle masakrem. Ptáme se duchovního průvodce, a on jí na to říká, no ale proč jsi tam do toho lezla? A ona, myslela jsem si, že tohle je vlastně správné, i když se mi do toho vlastně trošku nechtělo. Jako by bylo rozcestí, já jsem musela zvolit civil nebo první linie. Jo? Chci to udělat správně, nikde se neschovávat věčně. Teď jako bych tu divnou větev té cesty nechávala odeznít. Cítím, že tohle už není můj vlastní boj. Celý mi to teď přijde jako taková alegorie. Prostě když to nechceš, tak to nedělej. Pomáhej tím, co je ti blízké. Ne přes vnitřní odpor. Je to, jako bys před sebou měla obrovskou skálu. A dáváš si toho moc. Stejně neuspěješ. Zasekneš se na mrtvé větvi vývoje. To se nám právě někdy stane a my v takovou chvíli pak zahořkneme na sebe a na Boha. Protože jsme neuspěli a řekneme si, jak ty jsi to mohl dopustit. Ano. Víš? A to je velký fakt zásek pro vývoj duše. Jo? Pak třeba hodně dlouho chodíme znovu do podobných rolí, než nám dojde, že už máme přehodit výhybku a třeba zvolit trochu jinou větev vývoje. Já říkám, přesně tak. Jo, tam bylo vlastně, chtěla jsem slyšet, co ještě jí doporučí. A ona říká, asi jsem si myslela, že si ten vývoj duše musím oddřít. Vidím teď se z vejšky, procvičuju se jako sportovec před výkonem, říkám si to dám. Já tedy tu snažší cestu ani neviděla, ale teď už ji vidím. A ozývá se vedle mě, vždycky máš nějakou další cestu. Čili my opravdu máme možnost občas zvolit, akorát nevíme, jak to máme udělat. A tady ještě se ptám, máte ještě něco? Ona říká, mám přijmout samu sebe se vším, jaká teď jsem. Zbytečně si něco neustále vyčítám. Každý občas klopítne, upadne. Mám si uvědomit, co se stalo, nevyčítat si to. Mám vstát a jít dál. Myslela jsem si, že ty výčitky jsou správné, jsou dobrou motivací, ale je to přesně naopak. A ještě na konci bylo, záleží na tom, jak k životu přistoupím, buď jako ke katastrofě za katastrofou, nebo jako ke spojenci, který mi může otevřít další dveře. No to by šlo. Hezké. Takže pochopila svůj úkol. Dá se říct, že spíš pochopila, kde je zasekla. Přesně. Víš, protože tam měla, proč mám vlastně nějaký sebedestruktivní myšlenky. My se točíme někdy vážně v kruhu, jo? Že je to hodný člověk, nikomu neškodí, ale vlastně nemá moc naplněný osobní život. Víš, a přešlapuje trošičku, protože my se někdy bojíme žít. Bojíme se, že uděláme chybu, bojíme se, že nás to bude bolet. A v některých těch regresích vysloveně jsou takový jako velký moudra stylu nebojte se. I když to občas bude bolet, tak to má smysl, nebojte se riskovat třeba. Jo. Mnoho lidí taky, jak chce mít pod kontrolou ten svůj život, aby o něj náhodou nepřišli, tak vlastně se bojí vůbec žít, bojí se jít do těch těžkých výzev, jako jsou partnerské vztahy a mít rodinu a řešit furt ty problémy tady a tak. Ale to je život na zemi. Už jsme jednou přišli dobrý, aby jsme tu úplně nestráceli čas. Jo. Mm-hmm. Tak to je jasný. A ještě mě napadá teda jedna věc, kterou bych asi ráda řekla.
Je to taky druhý doporučení obecný od duchovní rady. Na tom mým pokračovacím kurzu jsme si tak kladli různé otázky, protože tam přijíždějí lidi, kteří mají různý stravovací systémy, že někdo je vegan, někdo vegetarián, někdo makrobiotik, kde si, co si, tak je někdy trochu těžký naladit jídelníček. Já jsem řekla, uděláme to absolutně jednoduše. Kdo má nějaký výjimky, postará se o to sám. My prostě budeme vařit dobrou vegetariánskou stravu. Zlatý střed, já říkám. Výborně. A tak říkám, ostatní mě nevadíte, můžete si dýchat klidně i vzduch. Nevadí mi to, ale je ho tady dost. Nicméně prostě nemůžeme se každému pořád přizpůsobit, protože velice často vidím, že některé ty systémy jsou vážně zbytečně fanatický. Jo. A to bych teda taky zase ráda se přimluvila za to, že mezi teda lidma hledajícíma jsou občas teda fanatici, kteří jako trvají na různých nesmyslech. Ale dobře, já to, nikomu, své tělo, já to nikomu nechci brát. Jo. A říkám, já už jsem došla k tomu, že tohle je taky láska. Ano. A že když to tělo každý den ví, že ho miluju, že si vážím toho, že spolu tady děláme tu velkou lidskou zkušenost, tak mu taky věřím, že ono pro mě pracuje nejlíp, jak může. A cítím se v něm dobře a je to, jak říkám, zatím čím dál lepší a kéž to trvá většině, jak říkáme. Ale a taky vlastně jsme se tam tedy dostali ke stravě v těch kurzech. Jo? Tak byla otázka na duchovní radu, že se několik lidí zeptá, co máme jíst třeba. A byla tam vážně velmi moudrá odpověď a velmi jednoduchá. A bylo tam řečeno, přišli před duchovní radu a zase nějaký mluvčí povídá, já vám vlastně nemůžu dát a můžu zároveň je odpověď. Ta první, neexistuje jeden dobrý stravovací model pro všechny. To je důležité, abyste věděli. Každý jste individuální bytost, nacítte si to a tak. A pak řekl, ale vlastně existuje jedno jednoduché pravidlo, jak si to máte vyselektovat každý zvlášť. Prostě si představ, že to, co do sebe dáváš do toho těla, to, co na něj třeba natíráš, to, co si oblíkáš a tak, tak si to takhle jako vem na ručičku před sebe a dej si jednoduchou otázku. Je tohle pro mě láska? A jestli tě to zahřeje tady u srdíčka a řekneš si, jo, no jasně, teď to mi pomáhá, to moje tělo teď potřebuje, tak je to správně. A žádný jiný kritérium neexistuje. A mně to přijde ohromně jednoduchý a moudrý. Takže je to vlastně snadný, když máš nějaký dilema a teď si jako říká, a měl bych nebo neměl. A tam je spoustu těch, že jo, přesvědčení, programů, ty už taky úplně neví, kde jsi to nachytala. Každý jsme to někde, chodíme tady lesem a kape na nás smůla té kultury tady, že jo, takže nevíme, jestli to máme od táty, od mámy, kde jsem přišel. Tam ten pán mi přišel zajímavý v té diskuzi na cestách k sobě, on je určitě, on ví, on má přímou linku na Boha, jak říká, takže on to říkal, ten pán, tak to je správně. Tak já ho musím úplně do detailu poslechnout, jinak to bude moc špatný. Jo. Tak já říkám, takhle vůbec ne. Přesně. Úplně buď v klidu, ano. Máš v sobě barometr, ano. A ty si to krásně nacít. Tak se na to podívej a řekni si, a je tohle očkování pro mě láska? Já jsem vycítila, že pro mě ano, už mám první dávku. A rozhodně si nemyslím, že tady mi bude držet magnet. Jako, to jsou prostě někdy takový, teď to musím drsně říct, pindy, čemu ty lidi jsou ochotní věřit, tak vždycky říkám, buďte nohama na zemi, můžete u toho být úplně normální, i když budete moudrý a velmi duchovní. Měli byste zůstat v kontaktu s tou zemí, proto jsme se sem narodili, aby jsme si tady vyzkoušeli tu lidskou zkušenost, aby jsme před ní nezdrhali a netvořili z toho něco, co to nemá být, když to není vůbec nutný. Víš, to kritérium té sebelásky poznáš na těch lidech. Já moc dobře poznám, kdy to ty lidi nemají dobře nastavený samozřejmě a kolik třeba za mnou chodí lidí ve velkých krizích a sami třeba jsou nějak jako léčitelé a různý učitelé a tak. A já, mě nepřekvapuje, že jim občas je zle, nebo že občas mají těžký stavy a deprese a dilema, nevědí, jestli mají udělat tohle nebo tamto rozhodnutí v životě, protože pořád jsou to lidi. Problém je, že si to nikdy nechtějí přiznat. Víš, není potřeba utíkat před tou realitou. Ano. Je fakt dobrý říct, tak jo, tak já jsem tady.
To je prima ten život. A mám svůj vývoj. Tak a můžu se podívat a říct, je tohle pro mě láska. A když tobě to řekne ano, tak nepotřebuješ slyšet tady nějakýho pána nebo paní, který ti řeknou, ne, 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 takhle ne, jako. A slyšeli jste to a tam to psali a někde. Já říkám, jsem dostatečně kompetentní, aby jsem si tyhle věci byla schopná jako uvědomit a tak si nějak hledat tu odpověď a třeba i riskovat, že se občas nerozhodnu dobře a třeba i udělám nějakou tu chybu, ale ta zkušenost, to když si jako řekneš, tak jednou mi to stačilo, po druhý už to asi nedám. Třeba, jo, víš, je to prostě cený. Ale je to prostě o tobě. A je to tvoje. Tak. Ano, jsi sama sebou a tak se rozhodneš třeba někdy dokonale, někdy méně dokonale. Občas mě mrzí, když někomu šlápnu svojí třeba rychlostí nebo neuvážeností na nohu a bolí ho to. Občas se to stane, že uděláš něco a někoho to zabolí. A tak si řekneš, Mílo, jako trochu se sklidni, jo. A radši pomalejc a rozhlížej se, jestli někomu zase nešlápla na nohu zbytečně. Jo. Není potřeba, aby to ty druhý bolelo. Jo. Ale zároveň úplně stejným způsobem přijímám, že naopak někdo zase si do tebe bude promítat to, že ty jsi nějaký vtělený anděl. Jo, já vždycky říkám, ano, vypadám trochu jako víla, ale měli byste mě vidět na tom pozemku v těch montérkách. Jo, měli byste mě vidět v těch holinách prostě, kdy s tou zemí pracuju a přijde mi to v pořádku. Já jsem sem přišla žít, ne si tady hrát na anděla. Výborně. Děkuji ti moc. Bylo to velmi moudré a velmi poučné. A zase ti moc ráda pozvu. Děkuju moc, já si toho velmi vážím, Alžběto. Myslím si, že je fajn. Právě tahle doba byla úžasná, že lidi měli přístup k informaci. Ano. Někdy si říkám, možná toho slyšeli zbytečně moc. A jak říkáme, víš, že každý někdy tady má tu svoji pravdu a tak prostě znovu apeluju na lidi. Položte si to takhle v představě na ruku. Na svoji vlastní ruku, ne toho pána nebo tý moudrý paní. Svoji vlastní ručičku a řekněte si, je tohle pro mě láska? Je tohle rozhodnutí, že půjdu tam nebo tam? Že si vemu tohle nebo odevzdám tohle? Je to pro mě láska? A když vás to takhle hezky zahřeje tady u srdce, to je správně. Velmi moudré. Moc děkujeme. Tak jo, díky. Děkuji.